Doktor Disrespect, dřív obrovská tvář Twitche, miliony sledujících, skvělá zábava a na streamera, absolutně bezkonkurenční produkce. V roce 2020 i přes svoji Twitch exkluzivní smlouvu dostal tajemný Permaban. Musel tak svoji show přesunout na YouTube Live. S Twitchem se soudil a po dvou letech to skončilo tak, že se údajně ani jedna ze stran nijak neprovinila a nějak se to uzavřelo. Po čtyřech letech odbanu se na Twitteru vyjádřil bývalý zaměstnanec Twitche Cody Connors, který mu zřejmě vypršelo NDAčko a začal mluvit. Obvinil doktora Disrespecta z údajného sextingu s nezletilou přes Twitch DMs a na sítích se rozjelo pochopitelně drama. Doc jako odpověď vydal vlastní statement na Twitteru, který mu ale moc nepomohl a většina lidí ho začala spíš linčovat. Ztratil všechny své sponzory, YouTube ho demonetizoval a dokonce s ním rozvázal spolupráci i jeho vlastní herní studio. Dr. Disrespect na měsíc zmizel na dovolenou a teď se vrátil. Tohle video je se střih z reakce na jeho první stream, kde vysvětluje svůj čas v příběhu. Příjemnou zábavu. For almost four years, champs, the public demanded to hear from the doc regarding the Twitch suspension. I guess since you all missed the point with my personal statement, maybe it's time to tell my side of the story. A, champs? Takže konečně, vole, na streamu může říct všechno o tom, jak to bylo s tím Twitch banem. To je drámo, kurva, tohle mě baví. Nějaký clash do prdele, tohle to mě zajímá. Let's go. You see, there was a lawsuit pending. And as part of that arbitration, all parties were not allowed to speak publicly about the case. <laughs> Jasně. I respected those rules. Jasně, true. Tohle, tohle, jako bylo jasný, že že prostě jako nikdo nesměl mluvit, no. About the case or the a jak to dopadlo teda? On, ten jeho spor s Twitchem, když se on s nima soudil, pravděpodobně předpokládám kvůli tomu, že mu teda dali ban, ono to dopadlo tak, že tam byla nějaká schoda, oni mu dali prachy, ne? Jakože oni mu vlastně dali za pravdu, že se s ním shodli a dali mu prachy prostě s tím, že jako ban mu zůstane. Jo? Mám že se dohodli mimo ta, tady, ta, tady, to je takový, že jako nevíš. No. Tady to prostě nevíš a každý, každá strana bude mít nějakou trošku jinou jako verzi toho, jak to doopravdu bylo. Ale pokud se jako dohodli mimo soudně, tak to znamená, že Twitch nemohl tak jako jednoduše ho smít ze stolu a vyhrát. Dostal v podstatě výpověď s očkodným. No, to znamená, že jako ze strany Twitche to nebylo úplně čistý. One again, i respected all the confidential obligations. <laughs> mm -hmm. Mm -hmm. But apparently a byl hlavně předplacené, že mu dali prachy za exkluzivitu a pak přišla tahle kauza. Jo, jo, jo. Tam, tam šlo asi především o to, že, jo? že on dostal jako nějaký ex jako exkluzivní smlouvu a měl prostě dostat prachy. His own disgruntled employees didn't feel the need to abide by those same obligations. Jako je, je pochopitelný, že víš co, jako když ty máš mlčet jako jeden člověk, tak to je celkem v pohodě, nebo tým okolo toho člověka, myšleno okolo doka. Ale je pravda, že otázkou je, kolik lidí ze strany Twitche vědělo, proč tam je ten soudní spor a proč dostal ten ban a kolik lidí tam muselo udržet nějakou, nějakou mlčenlivost. A samozřejmě pokud někdo z toho Twitche odešel a už jako nebyl tou mlčenlivostí vázaný, tak asi si mohl už říkat, co chce, bez postihu, ale nevím, nejsem právník v Americe Ještě k tomu. Cody Connors, ex Twitch employee, mm -hmm. wasn't even involved. Leaks, Twitch's reported reason. Years later, Cody, why, why you, why do this? What was the point? This was settled professionally. And you, knowing how black and white the internet is, you decided, you fucking rat, to leak the reported reason. Tendáčka mývají delšího trvání než jen po dobu pracovního poměru. Otázkou je, jestli jako bylo, jestli jako vypršelo, jestli on chápeš, ten Cody Connors odešel z Twitche a pak běželo asi nějaký NDAčko, ale po nějaký době musel vypršet, že jo, to není mlčenlivost, dokud neumřeš. Takže teď je otázkou, jestli on porušil NDAčko, což si nemyslím, a jestli teda to NDAčko bylo takhle relativně krátký, pět let třeba nebo kolik, nevím. Zin.

don't know shit and it was obvious from your tweet you didn't have any firsthand knowledge of my dispute with twitch you said that i got banned from twitch because i was sexting a minor through whispers messages <laughs> do you even know what the legal definition of sexting is i do and yeah i used twitch's whispers but trust me i wasn't sexting anyone tomlámu protože přesně li lidi jako lidi neviděli ale týpkovi, že se sextoval s nezletilou. Nikdo to neviděl a nikdo to nemá potvrzený, ale bez tak jako na tomhle tom v lese jako ty lidi schodli a mm, pedofil. Jako to, v tomhle já mu jako věřím a dokud neuvidím ty dm tak nemůžu vle říct, jestli má nebo nemá pravdu, ale rozhodně jako nebudu předpokládat, že lže, když to nelze jako vyvrátit nebo potvrdit. You also said the word minor, Cody. I even made sure that word was in my statement, etc. Just to make sure these so-called journalists Would pick up on it. <laughs> and boy, oh boy, did they ever, champs. When you and all these so called journalists, Cody, fired off your tweets, did any of you consider that the Twitch user may have been over the legal age of consent at the time of the messages? You didn't. Neither did any of can, a moment. these journalists, and neither did Twitch at the time of the ban. Počkej, co tím říká? On jako říká, že když jsi s ní psal, tak jako už byla legal, což nevím přesně kolik teda je v Americe, ale tak to... Já nevím, mně přijde, že lidi hlavně nerozumí tomu, co je a není pedofil. To, a mě to jako reálně sere trošku, protože fakt jako takhle, takhle prostě tě může za něj označovat někdo. ty. Ve, ono to je hrozně jako, chápeš, to je tak, taková jako nálepka, volejo, že někdo řekne, že seš, že seš jako pedofil. Že jako to fakt nechceš, ty vole. Proto já strašně jakoby jemu fandím, protože mě sere, že je označený za pedofila. Jako otec dcery, což s čím já, já jako relaytuju, že jo. Že sere, že nevidí, co znamená prezumce na No jako jednak, ale já prostě s dokem hrozně relaytuju, jako já, já prostě mu rozumím v tomhle ohledu, že jako když si představím, že by o mě někdo říkal, že jsem pedofil, jenom kdyby teď líknulo, že jsem si psal něco někde se 17 letou holkou, co už prostě kurva není pedofilie, ani to nemusí být sexting. Tak jako mě by tohle to fakt bytostně sralo, jako fakt by mi to hodně vadilo. Takže, takže prostě v tomhle tom já úplně plně ho chápu. Neříkám, že je nevinný. Jo? Vůbec. Ale je to prostě pro mě relatable. User at TwitchCon, but you're wrong. Let's set the record straight. I never intended to meet this user ever. No. We never made plans to meet at TwitchCon or anywhere else, and in fact, we never met. <laughs> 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 <A psal. laughs> Nikdo nechce opustit něco, co 16 let, musel. A takhle tam o tu křivdu, jako v momentě, kdyby, kdyby hele, ve chvíli, kdyby Doc odešel z internetu, tak jakoby, jasně, on, by se na to mohl na všechno vysrat a už by asi mohl jako dělat něco jiného, nemusel by být streamer, nemusel by být doktor Disrespect. Ale současně tím tak trošku jako dává zapravdu těm lidem, kteří o něm jako něco říkají a z něčeho osočili, že jo. Takže to je těžký. Ve 34 státech v Americe je 16 let legální, v ostatních to je 17 nebo 18. OK, OK. A u nás je to teda 15 teď? Nebo kolik? Nevím. Person ever. Your bullshit accusations gave false courage to other former Twitch employees to make shit up as well. 15 je to u nás, okay. Je sex, sex, jo, jako ne, sex, prostě specificky, jakoby, je legální mít. Ale počkej, ale jak to je, ale když tě je 18+, plus a máš sex s, s 15 letou, tak to už je špatný. Po právní stránce je sex s osobou na nad 15 legální pro jakýkoliv věkový protějšek. Pod 15 můžou jen spolu nad 15 může takže když tě je 14 můžeš mít sex s 13 letou holkou a je to v pohodě když tě je 15 a tí holče je 14 let už je to špatný jak jak tyže to, tohle nevíš na no já to já v tom mám hokej respect all of you sort of plan and coordinated this attack these big time publications these journalists these various outlets are sort of just gossip gossip channels now don't you think champs they act like they're just gossip channels now without any real journalism and real research happening. They report on all this based on leaks from two former Twitch employees. Child one was of built. whom was supposedly on the trust and safety team. If these anonymous sources worked on the trust and safety team at the time of my Twitch suspension in 2020, then you would hope they would tell the truth. But apparently that's just too much to ask. If these former tady dosal, neměl, ani nebude mít sex. trust and safety team members, and by the way, I know exactly who they are, <laughs> actually had first hand knowledge, then what they conveniently left out is one, Twitch's trust and safety team, the same employees that decided to ban me, internally admitted that the whisper messages were not sexting. And two, Twitch's trust and safety team, the same employees that decided to ban me, Internally acknowledged that the whispers did not constitute child sexual abuse material. CSAM. Okay, I'll say it again. Tomu jako věřím, tomu lepším, tomu, tomu věřím, Neither I nor the Twitch user exchanged any sexual graphic messages or images. Cody Connors and these okay. other anonymous sources. Chápu dobře, že se v podstatě brání proti tomu, co tak nějak uznal na Twitteru. Tohle je to, co mě mate, kofe, jo. Tohle je to, co mě trošku mate, že on sám na Twitteru napsal, že proběhly nevhodné zprávy s nezletilou. Takhle on to nějak jako definoval. No počkej, ne, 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 on, on, MJ, jako. On tohle to netvítnul, jo? On jako netvítnul, že si sextoval. Ta, tady jde o, tu, o, ty termíny, jo? Jako tady jde o ty termíny, které samozřejmě něco znamenají legálně jednak. A druhak, druhak jako co implikují, jo? Prostě on, on v tom tweetu napsal, že si prostě psal nevhodné zprávy s minor, což je jako nezletilej. Co mě osobně mate je, že on říkal, že to nebyla nezletilá, když si s ní psal. Ale to nevím, to nejde proti tomu, co ty říká. Přesně tak, on, přesně, on nikdy neřekl, sexting není reálný slovo. A ne, tak asi to znamená, jako se, sexting znamená, že jo, jako kdyby si, te, te, teď, to říká, že jako kdyby si v, vyměňovali fotky a vyloženě si jako psali nějaký jako, já nevím, jak to říct, sexuálně explicitní zprávy, jako jo, teď si honím, teď si honím tady, teď si drandím Karla a co děláš ty se svojí kačenou, víš, jako že to je sexting, chápeš. I even use the word jako, je to rozdíl, chápej, jako je rozdíl psát si s někým něco nevhodného a dělat provozovat s někým něco jako co je definice nějaký jako sextingu prostě no. Právě mě překvapuje, jak je teď defenzivní, když pohodně zavěl takový stanovisko, jestli si sypal popel na hlavu, ale já to tak nesleduju, tak a svým hovno. Jako já, já taky, taky, úplně kofe nevím, proto říkám, hele, já nevím, jestli je, nebo ani nevinný, já rozhodně se ho jako nezastávám v tomhle ohledu, protože tam tomu jako moc nerozumím. Defenzivní byl tak pět minut, však hned pár dnů potom na Twitteru všechny hlásil, že jsou moc vouk. Chápeš, on rozhodně nemá úplně čistý svědomí, jo? To, to, je jasný. Je jasný, že nemá úplně čistý svědomí. A mně přijde, že on chtěl bejt, nebo já si teda jako myslím, jo? Já jako někdo, kdo s ním sympatizuje, si myslím, že on chtěl jako dát zapravdu říct, hej, hej, OK, udělal jsem něco, co nebylo úplně jako v pořádku, tady to přiznávám, jedeme dál. Jo, je to vyřešený, přiznám to, nebylo to v pohodě, lituju toho, jdeme dál. Ale přijde mi, že on tím, přiz, jak, tím jak přiznal, že udělal něco nevhodného, tak naopak jako ten efekt byl, že on dal munici těm přesně kretenům, který se toho chytnou a extrémně to umocní, chápeš? To je přesně to, co je nebezpečný, jo? Ty řekneš, ty řekneš, já nevím, ty řekneš na internetu, včera jsem se posral v kině. Jo, napíšeš tweet, přiznávám se, bylo to nevhodný, včera jsem se posral v kině. je to velmi špatný, lituju toho, znečistil jsem sedačku, současně prostě, současně uh, lituju toho, že jsem prostě poničil kalhoty, který mi darovala moje babička. Chápeš, ty napíšeš takovýhle statement na Twitteru a nějaký kreten si řekne, aha, vidíte, říkal jsem to, on má zánět, chronický zánět tračníku a rakovinu tlustýho střeva a najednou z toho, že se ti stala nějaká, dejme tomu, nehoda, se stane, že máš nějaký punc někoho, kdo má ra raka třeba. Chápeš? Jo? To je prostě te internet. Zveličování, umocňování, nějaký jako assumptions, které můžou, nemusí být pravda. A ty prostě nechceš, aby lidi říkali něco, co není pravda. Takže já chápu to, že on se nějak brání teď. Including these defaming articles. I'm sorry, but když to řeknu fakt blbě, jo, když to řeknu fakt blbě, kámo, co by se mohlo stát třeba, jo? Co, by se, co by se, mohlo stát mně, abych se dostal do podobné situace jako Doc? Ksery, můj editor, když jsem s ním začal pracovat, tak mu bylo 16, 17 let, nebo něco takového, nevím, 15 míň, Prostě jakoby reálně, ty jako streamer i jako dospělý člověk seš v komunikaci s nějakýma třeba dětma, který můžou třeba jako být, ty s nima prostě komunikuješ, ne, protože si tam s nima píšeš jen tak, ale jo, co jsi dělal s Dostanu se k tomu. Jo, představte si, že já si dělám srandy o pinděurech se svým nezletilým uh, editorem skrz Twitch DMs. Představte si, že si prostě děláme prdel, vole, tak jak tady v četu píšeme strašnou spoustu píčovin a fakt jsou to jako vtipy, který se strašně snadno dají vytrhnout z kontextu. Představte si, že bych něco takového psal v DMK, jo? Tak by se mi mohlo stát úplně to samé, co řeší dok. Já neříkám, že tohle je něco, co se mu stalo. Ale opravdu jako je rozdíl. No, chci tím říct, že prostě jako fakt ono to může se stát ono, strašně snadno, jo? Jako, prostě úplně v pohodě můžeš jako dospělý člověk s někým nezletilem si dělat nevhodný vtipy sexuálního podtextu a podle mě vůbec se zatím nemusí být žádný záměr, jo? Na internetu v dnešní době, kdy fakt lidi si píšou strašní kokotiny. How would each of you look if all of your private DMs, your text messages, your chats were looked at, dissected and taken out of context by someone who's deliberately trying to find something inappropriate in those words? And To je prostě ten internet. V Idolu se ti nestane, že by v hospodě seděl vedle sebe 40 letý chlap s 14 letím klukem, i když třeba mají stejný humor. Tohle je dobrý point, no. Tohle je dobrý point, že tak, jak si já můžu psát s někým uh, nevhodný uh, DMK vtipný na internetu a ten člověk na druhé straně může být jako dítě, tak to by se ti Idolu nestalo, protože vedle, IRL vedle sebe vidíš to dítě na internetu vidíš jenom, jako ten nickname, jo? Si to jako, si mi rozumíte. Což neznamená, že to je jako v pořádku a jak píše Lukáš, tak rozhodně to je nevhodné, přesně. We're talking about allegations that Twitch made against me as a half-baked reason for justifying their actions of suspending and shutting down my channel. Allegations that Twitch made without even a legal analysis of whether the whisper messages were legal. You see, I engage with my community engage Twitch users. Conversations that of a variety... Proč bys ale ve 40 se 14 letou měl potřebu si dělat tento typ srandy? Jako to asi záleží, jak, jak, to myslíš, jako tento typ srandy. Ty víš, že té holce bylo 14? Ty tu osobu neznáš jako 14 letou, ale jako vtipnýho Edgelord mímra v chatu. To, to, je, to je důležitý. Dovedu si představit, že napíšu třeba, já nevím, z mý hlavy teď, přemýšlím. Já, já nevím, já přemýšlím. Můžete mi dát nějaký příklady toho, jaký typ humoru by mohl proběhnout mezi 40-letým chlapem a, a 14-letým dítětem přes internet, aby to vlastně jako bylo pochopitelné, nebo... Teď třeba přemýšlím, jo. Mám tak dlouhý péro, že s ním můžu mlátit o mezerník... Že... Jo, uživím, uživím, uživím. Dneska vyhraju Fortnite svým obrovským pérem jedna věta. Jedna věta. Dneska vyhraju Fortnite svým obrovským pérem. Řekl bych tohle někomu osobně, řekl bych tohle to já jako dospělý člověk 13 letýmu dítěti na ulici, asi by mi to bylo divný. Ale přes ten internet, skrz to DM, kde fakt jako tam není ten člověk, jako, že ty ho tam jako nevidíš, tak prostě jako tohle to bych úplně klidně mohl zkusit třeba jako napsat a asi by mi to v ten moment přišlo vtipný a, a neviděl bych zatím nebezpečný důsledek, aniž bych se nad tím jako zamyslel. Chábeš. Let's what saying, Doc and stop talking for a In games and gaming politics, content creation, random stuff. This was the extent of my whispers with this Twitch user. On June 21st, 2020, my ex-Twitch partner manager learns that I exchanged whispers with a Twitch user. <laughs> and I say ex-partner manager because for years, this guy didn't do anything for me, my community or my channel for years i'm talking no front page love you're talking about the face of the platform right literally the face of the platform we heart and i know champions club remembers this we got we got zero front page love on the website <totipation> <totipation> Proč Twitch neměl rád Doka? To bylo vždycky evidentní. Z nějakého důvodu prostě ně, někoho, někoho na Twitchi prostě doksral. Já si myslím, že když se podíváš na Twitch jako platformu, na to, co propaguje, jo, jako, uh, uh, nevím, pro, pro příklad asi vytáhnu třeba jenom. Kdy, pokud sledujete Twitch na Twitteru a víte, jak, jak Twitch komunikuje, tak prostě Twitch jede tohle, jo. Twitch jede v prostě totální woke, korektní, inkluzivní komunikaci. Oni prostě vytvářejí komunity vytvářej pro černochy, pro latinsko tvůrce, pro furíky, pro geje, pro lesbičky. Oni jsou prostě hyperkorektní platforma. Twitch je hyperkorektní platforma. A DOC je prostě totálně kontroverzní, protože jede neustále ty vtipy a ten humor, který jede. Twitch je prostě úplně antikorektní dok, doktor Disrespect je totálně antikorektní tvůrce. Takže ten důvod, že na Twitchi ho neměli moc rádi, může být už jenom tohle. A víš. Spousta českých diváků Twitcha asi vůbec neuvědomuje, jak strašně jako přehnaně vouk ta platforma je, nebo se jak minimálně prezentuje. Vždycky ne, ale stal se Amazon. Jasně, jasně, OK. Twitch před Amazonem asi byl jiný. True, to je dobrý, je dobrý point. Follow me on Twitter. He, he wouldn't even inform us about Twitch rival tournaments. We're talking about the two time Twitch rival tournament. Oh, I'm sorry. I got I would you would you want to play in it? <laughs> we got zero support from this guy, and it was just so obvious that he carried a grudge against the two time. Mm -hmm. So after we signed with Twitch in 2019, okay. we asked for a new partner manager. And bad. just a few months later, I don't don't wondering, you got it. That was that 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 that. Twitch partner manager. Is with <laughs> okay. Že měl nějakýho community měl nějakýho partner manažera na Twitchi, který prostě se kterým nebyl spokojený a který s ním zřejmě měl nějaký problém. A on když podepsal smlouvu s Twitchem o té exkluzivitě, tak si vyžádal novýho partner manažera. To dává smysl, to nebyl Cody, ne? To, to, to byl Cody Connors, byl ten jeho community manažer? Nebyl, ne? Ten, ten tam dělal něco jiného. ...partner manager that they do not want to report anything to Twitch. I'll repeat that sentence one more time just in case anybody missed that one. The Twitch user tells this ex-Twitch partner manager that they do not want to report anything to Twitch. But this ex-Twitch partner manager, as you can't tell all bullshit, no. Tohle dočadu bullshit ještě. Ten se to líknulo, no to leak, do ten to se neto líknulo, ten Karol, nože, ten první. Ale tohle te to třeba jako pokud je tohle pravda, tak v očem je kurva celej ten problém. But this ex-Twitch partner manager encourages the user and even directs them to file a report directly with Twitch, even though the user told him clearly that we never physically met anywhere and that no photographs were exchanged. On June 24, 2020, Twitch's special operations team receives and reviews the user's report. They find no issues. Nelíbí se mi jeho výslovnost, nepotkali jsme se fyzicky, ale nějak neobhavuje, o čem si psali. A tak chápeš, tam mohla jako proběhnout, tam mohly proběhnout nějaký, řekněme, menší prohřešky, jako třeba prostě grooming nějaký, že jo, jako neříkám, že grooming je v pořádku, ale prostě pokud si třeba prostě psal se, se 17 a byly tam nějaký vtípky, nějaký narážky a třeba tam jako mohl být nějaký záměr, vole, v něco třeba něco tam jako vykřesat, rozumíš, jako, a třeba jo, jako, chápeš, jako, on, říkám, on dělal něco špatného. Nevíme co, protože ty DMka nevidíš. Prostě furt to je třeba něco jiného, než za, za co se ho snaží lidi na netu vykancovat. Takže potom nahlášení těch DMek, který pušnul push, ten ex-partner, tak samotný speciální Twitchovský tým řekl, že na tom není nic špatného a že to nemusí jako řešit dál. Že to vlastně jako řekli, že je to OK. Hmm. That would have been the end. <laughs> that should have been the end. Oh But that partner manager. Okay. Oh boy, oh boy, did he had it out. Yeah, he, he had it out for the two time. He finds out that no further action will be taken, so what does he do? He personally escalates the report to a friend on the Twitch's LER team. The LER team, remember, that's the Twitch's law enforcement response team. Mm -hmm. He escalates the report to a friend on Twitch's LER team. Okay. So a day later, on June 25th, the LER analyst pulls the entirety of the whisper messages. Mm -hmm. Ten, ten partner manažer, se který měl nějaký problém, takže teda jakoby osobně ten report pušnul na legální oddělení, i když vlastně Twitch sám o sobě jakoby řekl, že to je v pohodě. Jakože, jakože to prostě bylo na poput toho manažera, což samozřejmě pokud bylo true, tak je vidět, že evidentně buď to bylo fakt něco strašně špatného, což si nemyslím, že jinak by to asi Twitch, Twitchovský systém normálně jako řešil, anebo to prostě fakt chtěl za každou cenu jako z toho něco udělat, no. So, Let's go. And begins discussing them with his director of the LER team. Mind you, this director is on vacation at that time. The LER analyst cherry picks and sends a few targeted excerpts out of context from the whisper messages to this director. Okay. Now, if you do this, you can make anyone's messages look inappropriate, even when they aren't. through. through. Within less than one hour, this LER analyst and his director have made the decision to suspend me from Twitch. Mm -hmm. Twitch submits a report to NCMEC. You guys all read those little articles, huh? The NCMEC. Twitch submits that report. The National Center for Missing and Exploited Children. Okay. Guess what? As far as I know, and over four years have passed, they didn't do anything with the report. Mm -hmm. As far as I know, they didn't escalate Twitch's report to law enforcement. <laughs> Mind you, the same people that made mm -hmm. this decision admit internally that the messages did not constitute sexting. Mm -hmm. The same people that made this decision at Twitch admit internally that the messages did not warrant any child sexual abuse material charge. Twitch makes this decision to terminate my contract and ban me while admitted they did not perform any legal analysis of whether the messages exchanged were legal in any way. Twitch makes this decision to terminate my contract and ban me while admitting that they never investigated the age of consent in the jurisdiction where the users met. Teď už to ty, ty, teď už to ty titulky úplně vzdali. Ale tohle je úlet, no. Tohle je úlet. Prostě na mě to působí, že fakt někdo z Twitche brute force nul to, aby, ty, aby Doc dostal ban, ale reálně, když se to posunulo dál, tak prostě fakt jako, kdyby tam opravdu bylo něco jako špatného, nelegálního, trestného, tak se to prostě bude řešit ale evidentně, když se to půjšnulo push na ty legální jakoby, orgány, tak ty s tím nic nedělali, protože evidentně tam asi fakt buď nic nebylo, anebo nefungovalo se na to. Twitch makes this decision to terminate my contract and ban me without ever interviewing me, the user, or any other third party, including the partner manager. It's fucking unbelievable! On to byl bez tak, úplně, bez tak preventivní krok, který úplně nedomyslel. Mně to tak přijde, že to bylo preventivního rázu trošku. Že to bylo prostě jako, jednak to bylo asi teda brute force nutý a pushnutý tím manažerem, který na to měl ten push. Aby řekl, hele, doktor Disrespect je špatný, špatný, vidíte, já jsem vám to říkal, musíme se ho zbavit. A oni se ho tady jako zbavili, a jak se do toho vlastně jako vydali, že to, že, jako, že, jak, jakmile tam padlo rozhodnutí, že hele, zabonujeme doktora disrespekta a budeme se ho snažit odstříhnout, tak už prostě si za ním museli stát, protože kdyby by mu dali za pravdu a uznali, že hele, ty vlastně, jsme to možná přepískli, tak budou vypadat tak kreténi, že banujou lidi na základě ničeho vlastně, že jo. Proč by mu to někdo dělal, když mu nabídli tu insane smlouvu? Hm, protože tu insane smlouvu mu mohl nabídnout někdo úplně jiný na Twitchi, než ten, kdo ho z Twitche chtěl odstranit. Chápeš, jako ten Twitch bude asi organizačně trošku složitější, než že by to byl prostě jenom Twitch a je úplně v klidu možný, že chápeš, lidi na finančním oddělení si řekli, doktor Disrespect nám vydělává skvělý peníze, vychází nám tady, že mu dáme exkluzivní smlouvu za tolika, tolika, tolika peněz. Ale někdo na jiném oddělení si řekl, je to úchyl, predátor, pedofil a je, jeho, je, jeho názory se neslučují s dobrou křesťanskou morálkou svatého národu Států Ví, víš, jako... I'm not going to get into every detail regarding my legal case but these former Twitch employees that claim to have first hand knowledge they just don't have a clue they didn't report any facts show messages to The judge in the case determined that the whispers were not illegal. <laughs> So then why did Twitch use these messages against me? I, I why did Twi Twitch treat the docs so differently from their other streamers? I mean, outside of the obvious. I mean, just take a look at me. Hey <laughs> Unfiltered. The realest motherfucker in this industry. Six foot eight. <laughs> gorgeous, athletic, successful college degree, college athlete, bourbon, business, gaming studio, beautiful family. And trust me, we've worked hard for over a decade to improve as a person, a husband. Tamuš looking at you with a sound in the equation, you're happy without him, so his content cannot be shown publicly, so we are also embarrassed, we have a question on our head. Well, of course, no, that according to me, the DM cannot be shown legally. What's up? It's just like. What would be the proof, because actually Nemůže ukázat, že opravdu nic tak špatného neudělal, ale současně my nevíme, jestli to tak opravdu jako je. Otázka je, jestli k těm zprávám má pořád přístup. Uh, mm, to je dost možný, že on ty DMK ani nemá. No. Jako, pokud on si ty DMK preventivně nevy nevyskrýnšatoval nějakou formou, je dost možný, že on se do těch DMK nedostane. Pokud dostaneš ban na Twitchi, tak nemůžeš ukázat své DMK přesně tak, jak píše vy. On jako nemůže ty DMK ukázat asi. Ale samozřejmě ty DMK budou někde uložený, protože jinak by se s nimi nemohlo takhle jako operovat. Na základě nich by asi nemohli banovat, soudit se Takže... and father, and a tak dále. Takže. Kdo je ta dotyčná osoba? Proč mlčí? Musí mlčet? To je samozřejmě otázka. To by bylo taky nejlepší, no. To by bylo, to by bylo pro Doka nejlepší, kdyby ta dotyčná osoba jako Višlava věna řekla hele, ty mybsali jsme si píčovaní, nic hrozného se nestalo. Ale to se neděje, no? To se neděje. I don't claim to be perfect. Těch opak, tady v chatu, ve řekla, no, těch DM se opakovali v čtvrtek, skoro se řeklo, okay. To, to mě moc zájmelo. To ona to lžekná. Yeah, sometimes I do. But I also didn't do all the shit that they're saying I did. But then that doesn't make a story, right? They wanted media attention. The media wants controversy. Ta osoba asi úplně nechce takovou obrovskou publicity. To, to je dobrý point, no. And by all this with big... Pokud se se řekl, že to byla legální konverzace, jaký jiný důkaz by veřejnost chtěla, za mě hotová věc. Jasně, jako pokud, pokud, pokud se říkat, že doktor Disrespect udělal něco nelegálního a soudce řekl, že je to jako naopak, tak uh, tím pádem spochybňuješ ten právní systém, že jo, jako ne, jako nic jiného. Inaccurate headlines like sexting and sexually explicit. You all got what you wanted. At the expense of the two time. The reality is They wanted to cut down the doc, plain and simple. Take a look at some of these horrendous acts of Twitch streamers that were never banned. I've got some examples right here. Example number one: a streamer that frequently used the N word while publicly streaming, which constitutes a violation of Twitch's policies if accompanied by hateful intent. No was scheduled hard. a meeting with the streamer to ascertain his intent to determine whether his conduct was a violation of Twitch's policies ultimately determining it you know, was not Strange. a breach of Twitch's policies why wasn't I called into why wasn't my intent taken into consideration champs example number 2 streamer was reported for discussing doing things with deceased animals and discussing pedophilia all while live streaming mm. never suspended but instead given a multi-million dollar contract mm. example number 3 streamer was reported for a sexually explicit stream involving children telling children to send Snapchats of them playing with themselves. Never suspended, but instead, hmm, given a multi-million dollar contract. No, no, tohle jsou prostě It's fakt so články, které jsou prostě, prostě, prostě musí vyhrát soudní prostě s koudem, aby byl v pohodě. Je otázka, jestli on ho má ale za co žalovat, jako na základě čeho on ho může vyhrát, že jo. No. Ty vole, to by byl, já nechci Amber versus Johnny Depp, já chci tohle vidět, tohle to chci, vole, to by mě zajímalo. Právo a pocit jsou dvě hodně, hodně jiné věci, jsou no. Yes, that certain Twitch executives, and employees involved, had personal biases against the doc and used all of this as an opportunity to Pomluva. terminate the contract. Go back and. Look at the timing of all this, too. Huh. The doc's termination lines up with two preferable, profitable, and expensive streamers leaving Mixer. As soon as Twitch knew that Mixer had failed, all of a sudden, these other expensive streamers made it into a streaming platform. So Twitch rushed through its decision to terminate the two-time. You see, I shouldn't even be banned from Twitch affected us on so many levels. Back in 2020 and now in 2024. And Cody, Connors, I just have to say it again. Why would you do this? Like I said, this was handled professionally years ago. No fucking wrongdoing. But because of you, Cody, we just lost. Ah, fuck, man. Unfortunately, we have to lay off people from Midnight Society. But what's with the Midnight Society? I'm interested in But it's not what is Midnight Society bez doka? Because of you, Cody. You know, through all this, we are where we are. And like a fucking man, I'll accept it. But I don't accept sitting quietly by and let these idiots attack me with false accusations. No. Cody is also in Hyslop, he's also a milkman, so no one is involved. Dude, you know how many people have him as their but... You get Here toho no -doing, doing se chytá taky dost intenzivně, skoro máš pocit, že si dovolí takhle házet vinou, protože má v ruce soudní rozsudek, ale obsah toho spisu možná nebude tak jednoznačný. To je možný, no, to je možný, jakože, jasně no, není to černobílý prostě, není to černobílý, ale ani z jedné strany. Je to prostě komplikovaný a proto je to zajímavý. I can't understand that mindset. I don't give, I could care less. We've always stayed in our lane, but somehow, someway, these people, they just get in our lane. For all you I'm sure you'll decide, dissect all of this and still find a way to publicly criticize me. Do what you need to do. I'll say this, this isn't for you. This was for my team today, my community, my friends, la familia, that have supported me and I'm not denying the exchange of whispers, champs. I'm not denying that to, to all of you out there. It looks bad. I have no way of knowing if the Twitch user thought our exchange of whispers was inappropriate. If it was, I apologize. Není dokonalý, all I know yesný. is that I never did what Twitch, Cody Connors, or the public is claiming that I did. That's it. I'm not saying anything more about any of this, right? Unless I need to because trust me I have more I haven't disclosed. I just want to get back to what we do best. Put on a show and climb our way to the tippy top of the mountain, man. In our own lane. Ela jako osobně po tom, co tady řekl, asi jako já pořád zůstával spíše jako na jeho straně, no. Já jsem fakt jako neviděla, neslyšel nic, co by prostě potvrzovalo, že udělal něco jako hroznýho, za co by si prostě zasloužil to, co schytal. Prostě pro něj ty zprávy možná jsou prostě trapný, že jo? Prostě podle mě pro něj ty DMK jsou buď hrozně trapný, anebo je nemůžou úplně ukázat, no. Musí být hrozně straně. No přesně, no. Jakože ta křivda musí být neskutečná. To musí být fakt hrozný, jako. OK, no, tak tolik k novým informacím ohledně Doktor Disrespect drama jsem řekl v průběhu asi všechno, co si o tom myslím, no. Zajímalo by mě, co si o tom myslíte vy, jestli jako tomu třeba fakt vyloženě nevěříte, nebo zajímalo by mě, na čí straně spíš stojíte, chat.